Takže ahoj, já vás tady vítám na dnešním prvním sezení naší skupiny. Rád bych vás tady vyzval, kdo se nám chce s něčím svěřit. Kdo začne? Ahoj, jsem Tomáš a už jsem 3 roky nekouřil. Jo! Já jsem Míra a už 4 roky jsem nepil. Jo! Ahoj, já jsem Láďa a už 8 dní jsem nesral. Takže tímto by skončilo naše dnešní sezení a těším se vás se příště.